Zdravím vás, moji milí, doufám, že se máte dobře. Takže tento výklad je pro blížence na listopad. Moji blíženci, zase se zeptám na to, jak vy se budete cítit, jaká bude vaše energie, jaká energie je, s jakou energií se setkáte, jestliže jste ve vztahu, jaká bude energie ve vašem vztahu. A pak se podívám na práci a na finance. Takže blíženci, jaký bude pro vás listopad? Máte tu úspěch. A o čem to bude? Tam máš listopad. Král pentaklů. Stabilita, praktikalita, prosazení se, mít dostatek. Tady je hodně posílení toho sebevědomí, co se týká vztahu, co se týká pracovní situace. Jako kdybyste během toho listopadu nabili síly řešit nějaké obavy, co se týká postavení se za sebe ve vztahu, v práci, svýho sebevědomí. Tady je taková ta energie, že to dovedete překonat. A jít dál, tady je ten císař, ten má hodně toho sebevědomí vyřešit tu situaci v tom vztahu, v těch vztazích, v té práci. Vy tady něco opouštíte, vy tady někoho opouštíte. V té fyzické rovině, v téhle naší realitě. Protože máte to sebevědomí a protože máte ten dostatek. Co se týká ty energie, tam je pořád ještě s někým to spojení. Jo. V minulosti vy jste tady nějaký posun, vy jste odešli ze situace, ze vztahu, který vás emocionálně nenaplňoval. Jo. Vy jste šli za svým přáním, za svou touhou. I když to pro někoho mohlo být takový to překvapení, co to vlastně udělal, kam vlastně jde. Já tady vidím nějaký odchod, rozchod, rozpad, výbuch. Ve vaší minulosti, tam to se mohlo stát dávno, jo. To se mohlo stát dávno, protože tady teďka máte 6 pohárů, jako kdyby se vám tato energie z té minulosti vracela, aby... Pro někoho to může znamenat, že se tato energie toho rozhodnutí odejít z nějaký situace ze vztahu náhle, tak se vám to vrací. Protože vy se chcete posunout dál, jo? Vy se tady chcete posunout dál, proto se vám to teďka vrací. V tom slova smyslu, že si říkáte, aha, minulosti jsem to udělala, budu mluvit o vás jako o ženě, ale tenhle výklad je i pro muže. V minulosti jsem to udělala takhle, teďka nebudu opakovat ty stejné chyby, ale potřebuju se posunout dál v životě. Jo? Je tady hodně komunikace. Je tady ta energie toho posunu. Já mám tady krále pentaklu, tady mám královnu pentaklu, jako mám tady pár. To znamená, tady je ta energie té praktikality, která vás hodně blokuje. Uskutečnit ten váš sen, jako je to těžký. Je to těžká energie. Vy jste v takovým chtění opustit situaci, posunout se v životě dál, otevřít se nějaký vášni. Teď
jaké máte problém, abyste to nedělali zbrklé, tak proto si svým způsobem a kvůli té minulosti, abyste to neopakovali bez rozmyšlení, tak tím se trochu zastavujete. Se hodně ptáte, jako jestli budu spokojená, když udělám tenhle krok. Opravdu budu spokojená. Já víte, že je to váš sen, že si to dlouho přejete, ale je to to naplnění. To vás blokuje. My se tady soustředíte na kuráž, uzavřít nějaký cyklus ve svém životě opakujících se toxických energií. Ale ono to je zvláštní. Jo. Jako kdyby jste si říkali, tady mám nějakou energii, zvenku to vypadá, že to je velmi, jako všechno, že je v pohodě. Jo? Že to není ten můj život tak strasti plný, ale je tam něco, o co dlouho se obáváte říct. A na to se soustředíte během listopadu, abyste to zvládli. Najít to sebevědomí a tu kuráž jít za tím, co chcete. Po čem opravdu toužíte. To znamená, že musíte ale uzavřít něco ve svém životě, nějaký cyklus. Abyste se mohli, abyste na tohle, co chcete, dlouho. Abyste na to dosáhli. Máte sílu to vymyslet, jo? Máte tady toho císaře, máte tady ty 4 meče, máte 6 hůlek, takže já vás vidím, že se tam posouváte na konci toho listopadu. A ty karty říkají, povede se vám to, máte tady eso mečů. Povede se vám to, když to budete dělat s klidem. No. Když Tady jsou i nějaké drby, pomluvy, hádky, konflikty. Když utěšíte v hlavě, ve vaší hlavě, tenhle šum a těch 10 způsobů, jak se blokujete tím hlukem v té vaší hlavě, když najdete ten klid, tak to vám přinese to štěstí, se posunou dál, najít tu cestu, najít tu správnou myšlenku. Blízký budoucnosti, co jsem v polovině listopadu. Vy tady máte to slunce, nejšťastnější kartu v tarotu, což je štěstí v tom slova smyslu, jako kdyby ten klid, který na který se potřebujete zaměřit, vám přines jasnou cestu, jasnost, tu jasnou myšlenku, jak se říct, o co chci, jak se prosadit, ale udělat to s tím, že ne všechno ukážete tomu světu, ne všechno řeknete, že si uchováte to svoje tajemství. A tím už utěšíte ten hluk ve své hlavě a ty konflikty a drby okolo vás. Tady můžete taky mít nějaké pozvání. Od osoby, která může být mladší nejen duchem, který by mělo, tak říkají, zůstat jenom mezi vámi. Vnitřně vy chcete, velmi kreativní karta, ten král hůlek, který se chce posunout, jo, který ta červená barva, ten oheň, ta síla, to prosazení tady s tím císařem. Jo, vy chcete
mít ty věci pod kontrolou. Tady je hodně ty vnitřní potřeby, kontroly. Toho pocitu nedostatku ve vašem životě, že nemůžete tady dosáhnout na ten sen. Tak já ti říkám, že je to ve vaší hlavě, jo? Uklidte si v té hlavě, jo? Utište takový ten hluk v té vaší hlavě. Utište se. Tady máte lidi okolo vás, kteří čekají, jo? Vy si to neuvědomujete, kteří čekají na ten správný prostě okamžik, aby kontrolovaně mohli změnit svůj směr ve svém životě, tím pádem ve vašem životě. Tady někdo čeká. Po samotě na to mít možnost změnit tu svoji životní cestu, ale to bude mít i vliv na vás. Samozřejmě to může být spojený s prací. To je někdo, kdo může to být nějaký vodní znamení, může to být pana, někdo, kdo se kontroluje emocionálně hodně. Vycoužíte soud, spravedlivost, 7 mečů. Vy tady chcete změnit se v tom, jak budete řešit nějaký konflikt ve svém životě, nějakou riskantní situaci, něco, že opustíte někoho, že opustíte. Ale myslím si, že jste někoho opustili. Hodně dávno, jo. A vy byste chtěli to v sobě mít víc prostě zpracovaný a uzavřený. Jo. Abyste to, co si plánujete udělat, abyste to neviděli jako, že to je něco, co je neférovýho. Vůči nějaký osobě ve vašem životě. Vás čeká na konci toho listopadu vítězství, protože zdoláváte takový ten pocit nerozhodnosti a frustrace ve svém životě. Já vás tady vidím, že se usazujete. A vyhráváte si nějakou možnost se cítit líp v té situaci, kterou si vybudujete na konci toho listopadu. Vy se přestanete také jako být nerozhodný. Jo? Vy si řeknete, tohle zvládnu, půjdu tohle cestou, tohle je moje vítězství. Na konci listopadu budete vědět, co máte dělat. Abyste se cítili bezpečně. Abyste se cítili bezpečně udělat to, co si dlouho plánujete, pod čem dlouho toužíte, tu situaci, kterou dlouho chcete opustit. Abyste byli bezpeční v tom, že potkáte
nebo budete souhlasit s tím, že někoho s někým se potkáte. A budete mít na to vyrovnanou energii, protože se tady uklidníte. Tak se podíváme na práci. No, tady je ta umírněnost. Jo. V té práci tady jsou nějaké konflikty, tady jsou nějaké obavy, to taky může být ten měsíc. Jakoby se to ukončovalo, ale tím klidem, jo, proto říkám, potřebujete hodně být, působit klidně, přestat si vyvolávat ty konflikty, takovým tím mám jít doprava nebo mám jít doleva, jo. To je hodně počkat, jo. Vy poslouchejte tu intuici, ta vám poradí, co máte dělat, jo. Je to velmi pomalej, postupný proces, abyste sklidili to, co jste zasadili v podstatě, jo. Můžu vám taky pomoct tady nějaký ohnivý znamení. Zase nová cesta, zase další eso, mečů, jo. Takže komunikace, která potřebuje být jasná, abyste nedávali najevo vaše váhání, vaše obavy. Potřebujete tady se dostat skrz tu měsíční tmu. Dělat jasný rozhodnutí, co se týká té práce, pak vám bude líp. Máte tady dvě královny. Já z vás tady vidím, že ten stres, který tady se hromadí pro to udělat to rozhodnutí, že to překonáte tím, když budete komunikovat, když si vy sami sobě budete říkat pravdu, ne se jí vyhýbat, ať je to jakýkoliv. Protože na té pravdě vy uděláte rozhodnutí v klidu, v pohodě doma a pak to budete praktikovat v té práci, kde jste. Jo. V té práci se zpomalte, jestli můžete. Přestávky. Potřebujete hodně přestávky, abyste se někde zhluboka za rohem nadechli a mohli se slyšet. Akceptujte jakýkoliv výsledek, jestli hledáte práci. Je to pro vás zkouška, jo? Je to pro vás lekce. Nechte to, nekritizuj se, netrapte se tím, jako nezapomeňte, že je to 25 dnů a pak tady bude zase nový měsíc. Jo? Dívejte se na to takhle. Je to dočasný. Tak a teď se podívám na ty, kteří jsou ve vztahu. Jaký bude váš vztah? Se podívám na ty, kteří jsou ve vztahu, jaký bude váš vztah. Tady je síla, kuráž, vrhnout se, posunout se. Já tady vidím energii kontroly, jo. Tady je to hodně, už jste to měli i v tom prvním výkladu. Kontrola, sebevědomí,
ovládání. Ale tady v tom vztahu je ta kontrola, ale jsou tady takový ten moment, kdy ta kontrola vám přinese krásný prostě chvíle, momenty, jo? Jsou to momenty. Ale to slunce mi tady toho císaře vyváží, jo? Pak mám tady měsíc. Potřebujete tu kontrolu, protože se tady budou střídat ty nálady. Ta energie se bude střídat. Jo? Proto potřebujete v tom vztahu mít tu kontrolu, to je ono. Jo? Ta kontrola znamená, že ty pocity budete ovládat v tom vztahu tou logikou v tomto případě. Já vás tady vidím, že máte problém se na něčem zhodnotit, jo? Na něčem se domluvit. Vy víte, že potřebujete udělat změnu, že se potřebujete otřepat, jak zatřepat s tou svou energií v tom vztahu a vidět to realisticky. Je touha po novým začátku dlouho, jo. Ale já vás tady vidím pokoušet se navázat jakoby emoce na tu minulost. Tak, a kam jdete? Tady ta snaha se dívat na ten váš vztah velmi prakticky, logicky. Snažit se dohodnout a prokouknout, probudit se z nějakých svých představ. Že potřebujete nový začátek v životě, ale že to nebude tak, jak jste si představovali. Tady jsou nový začátky. Tady máte ten nový začátek. Ale já vás vidím, jako byste každý nebo vy, jako blíženci, šli do toho nového začátku sami. S tou obrovskou kuráží a zanechávali za sebou takový ten pocit, že jakoby nějaká etapa končí v tom vašem vztahu a je tady kuráž začít něco novýho a vy jste ty první, kdo to budou začínat v tom vztahu. No, vy jste ty, kdo přinesou tu novou energii a tím změnějí celou tu dynamiku toho vztahu. Pomalu, postupně. Tady může prostě přijít z vaší strany k emocionální změně, k velké emocionální změně. Vy si budete starat o sebe, ale zatím to plnění těch vašich potřeb a emocí necháte si pro sebe. Tak, a co mám na to radě vyšší síla? Jak jsem o tom mluvila, tady máte toho císaře, jo. A císař to je i tady ten jelen, který říká, že potřebuje být ve vedení, jo. Ať je to jakákoliv situace životní, ať je to práce, ať je to vztah, ať je to začátek vztahu, potřebujete vy být, mít tu kontrolu, mít to sebevědomí, dělat to rozhodnutí. Pak se posunete dál, pak se vám otevře ta cesta na konci toho listopadu si splnit to přání, který dlouho máte. Tak jo, doufám, že to pomohlo.
přeju vám, blíženci, krásný listopad. Těším se na vaše komentáře. Děkuji všem za podporu, ať jsou to lajky, komentáře, e-maily, kterými posíláte. Hlavně děkuji těm, kterými posílají e-maily po tom, co jim pošlu soukromý výklad. Děkuji moc za váš čas. Mě to moc pomáhá. A jestli chcete soukromý výklad, tak se podívejte na web jahodovitarot.cz, kde si můžete soukromý výklad objednat, nebo mi pošlete e-mail. Můžeme se vidět tváří tvář přes Skype, WhatsApp nebo Messenger, nebo vám můžu udělat videovýklad. Podrobnosti najdete i dole pod videem. Tak jo, mějte se krásně, opatrujte se, uvidíme se brzy, na shledanou.